Dobrý večer, milí diváci. Moje jméno je pan Ester a dneska by som rád v našej relácii pošta, fakt, pre teba, privítal veľmi vzácného hostia, ktorý sa chce uzmieriť so svojím veľmi dávnym nepriateľom, majú tam nejaké rodinné nezhody. Takže prosím, privítajte Zlatú stafilokočku. Dobrý večer. Dobrý večer, Zlatá stafilokočko. Dobrý večer. Môžete tu prítomným divákom štúdiu Fága pro tebe nějak objasnit, proč jste tu? Určitě. Já bych hlavně chtěla říct, že jsem moc ráda, že tady můžu být v tomhle skvělém pořadu dneska večer. My bakterie jsme strašně rádi mezi lidmi, takže si to určitě moc užívám. A jinak mě velmi těší, že tady je dnes tady ta krásná, pevná, buněčná stěna. Cítím se vedle ní velmi bezpečně. Vůbec mě nenapadá, co by se mohlo zvrhnout. Nicméně dneska jsem přišla do tohohle pořadu z toho důvodu, že bych se ráda usmířila s panem Fágem. O, velmi krásná dojemná historka, paní Zlatá stafilokočko. Děkujem. A můžete ještě tu divákom objasnit, jaká je nějaká vaše taká historie s panem Fágem, proč vaše rodiny se tak neznášají, alebo proč vlastně se s ním chcete uzmířit? Já zatím idem po poště jaka laboranta Ondru, který mal už přivěz pana Fága. Takže za chvilku jsem tu, vy zatím divákom prosím objasnit. Okay. Tak my bakterie jsme velmi komplexní a sofistikovaný organismus a já nevím, jak bych to řekla. Nemůžu říct to stejné o panu Fágovi. Pan Fág a jeho rodina, oni jsou jako viry a oni nejsou tak komplexní. Jak úplně nechci říkat, že jsou jednodušší a tak. Ale ono to tak je. Dneska jsem si sem pozvala pana Fága, abych se s ním usmířila. Tak doufám, že to klapne, no. Pan Fág? Tak vypadá, že to neklapne. Dobrý večer. Som pán Fák, P68, fond Podoviridé. A na to, abyste ma vůbec viděli, tak potřebujete velmi výkonný elektronový mikroskop, který ma dokáže zväčšiť mnoho až milionov krát. Tak, a zrovna takýto mikroskop mají na CEJTECu MU, kde som bol teraz nedávno na dovolenke. A v laboratóriu elektronovej mikroskopie pre mňa nafotili takéto akty. A zrovna tento veľmi vydarený akt vám tu môžem predviesť. Vidíte, že som štíhli všetko. Proste. A niektorí ľudia ma ohovárajú, že som jednoduchší, nekomplexný. Možno a niektorí netolerantní jedinci dokonca, že som až neživý. Napríklad niektoré baktérie ma takto ohovárajú. Ale ja vám dneska dokážem opak. Moja štruktúra sa skladá z hlavičky, ktorá je naplnená DNA so všetkou informáciou na to, aby som dokázal zreplikovať moje potomstvo. Potom tu mám paže ružové so zbraňami, ktoré slúžia na jediný účel. Nájsť a zničiť baktérie. A potom je tam to zelené telo, ktoré to tak všetko nejak dáva dohromady. Ale dosť bolo, nie? Teraz by som bol rád, kto si ma pozval do tejto relácie. Ahoj, Fák, to sem ja. Á, to si ty, Zlatá stafilokočko, po toľkých sekundách. Áno, to sem ja, víš, Fágu, ja som si říkala, že by bylo hrozně skvělý, kdyby jsme se konečně mohli usmířit. Jako já vím, že tě to pravděpodobně moc nemotivuje, že tě baví nás zneužívat a tak, ale mám pro tebe fakt skvělou nabídku. Fakt? Tak co, chceš to slyšet? No, počúvám. Tak poslouchej dobře, vy taky. Mám totiž takovej plán. Já a moje kolegyně, další rezistentní bakterie, jsme se rozhodli, že do roku 2050 je za 30 let, to už je fakt brzo.
budeme zabíjet víc lidí, než zabíjí rakovina a cukrovka dohromady. Hustý, co? A už na tom jako makáme, takže už o tom mluví i Světová zdravotnická organizace. Takže fágu, bylo by fakt skvělý, kdybys do toho šel s náma a furt nám nekladl překážky. Co? Co na to říkáš? Fakt si myslí. Naposledy, keď jsem išel okolo tvoje prababičky, tak ju tak rýchlo zničili antibiotika, že som ja nestihlo infikovať. Ale... Nedáva moc šancí na zničenie ani jednej dedinky. To už je tak dávno, to už o tom ani nemluv. Od té doby totiž mám skvělou novinku. Mám super mutaci. Díky téhle mutaci na mě nepůsobí už vůbec žádný antibiotika. Hustý, že? Fakt? Tak to se pozrím. No fakt. No, tak beta-laktámové. Ty to chceš zkoušet? Ty vole. Tak vancomycin, antibiotikum poslední záchrany. Snaž se trochu. Ta mrcha zmutovala. Takže teraz ti v tom úzdě musieť zapránit já. Co? Sám. Cože? Áno. Vážně si myslela, že svetlá reflektorov, televízne kamery a livestream na Facebooku obmekčia moje fágové inštinkty predátora? Nikdy. Já, pán Fák, by som nikdy nezaútočil na ľudí. Ale na tebe, zlatá stafilokočko. Na tebe si pochutnám rád. To ne. Vždyť můj plán byl, že spolu... Co tam dělá? Ako vidím, nedělá tvoje... s tou stěnou nic, že ne? Mutácia ti zhrubla tvoju bunkovou stěnu. A generácia mojho pradědečka by to nedokázala zničit. Ale já jsem získal novou mutáciu a to je príklep. Dělejte s tím něco. Je tady režisér. Režisér, moderátoři, nebo vy tady nemáte ochranku? Už jsem se dostal k své bunkové stěně a teraz musím vytěhnout svou tajnou zbraň. Další? Ano. A to je nastřelovač hřebíkou. Je to vůbec legální mít tolik zbraní? Ano. Který ale místo hřebíkou nastreluje krátké peptidy, které jsou schopné penetrovat tvoju bunkovou membránu, oslabit ju a potom mi už nič nebude bránit dopravit moju DNA z mojej hlavičky do tvojho těla. To zní hrozně. Tvoje bunková stěna je už oslabená. Neříkej. A teraz vyťahuje moju poslednú zbraň a to je zmena konformácie, ktorú prebijem tvoju bakteriálnu stenu. A teraz vpravím svoju DNA do tvojho tela. Co s tím mám dělat? Teď musím vyrábět nový fágy podle tvé DNA. To jsem přece nikdy nechtěla. Fágu. Já jsem chtěla, aby jsme spolu zničili lidi. My všichni, mikroby všech velikostí, spojme se, co? Ne poprvý a ne naposled. Fágu, ne. Já už to nevydržím, já brzo asi prasknu. Aha! Vypadá boj bakterií a bakteriofágů na život a na smrt. To je něco takového pozorujeme v mikroskopech u nás. A
Na to, radi by sme my, vedci, takéhoto bakteriofága využili na liečenie zatiaľ nevyliečiteľných chorôb spôsobenými rezistentnými baktériami, ale keďže budúcnosť je už teraz, tak každý z vás dostane svojho fága. Fakt pro tebe! I pro tebe! Fakt pro tebe! Každý dostane svýho fága. Tak to byla Marta Šiborová a Dominik Hrebík! Díky.